To byl jenom techtle. Takový prstoklady zvonkohry. Bugry, šubiru, vápšava. My žijeme v době, kdy takový coming out může přijít jako kdykoliv. Pa, prosím mě běž. Co? To zase 20 let neuvidíme. Pa. Roman Vojtek. Krásný den, dámy a pánové, dnes jsem si do Elektromana pozval svoji dlouholetou kamarádku, se kterou se znám z muzikálu Pomáda, kde jsme se seznámili před drahně lety, ale zase jako není to až tak moc. Je to skvělá herečka, málo se možná ví, že i zpěvačka, vyhrála pátou řadu show Tvoje tvář má známý hlas. Nebudu to prodlužovat, vy už to stejně víte, je to Míša Badinková. Už jde. No ahoj, tak pojď dál. Ale jak? Musíš se nahnout trošku dovnitř a řekni otevři se. Otevři se. Ty krásno. Umí to i to zavři se? Ne. Neumí. Zkus zavři se. Zavři se. Ne, musíš rukou. Ne. Jo, jde to. Tak. Krásný. Ahoj. Čau Miško. Čau Hany. Prosím tě, já ti musím něco prozradit. Ano. Já jsem ty kliky ovládal tady čudlikem. Aha, a jak se tam dostaneš, když jsi zvenku? No, to má takový inteligentní klíč, takže já když se přiblížím k tomu autu, tak ty tak kliky... Tak to udělá... Tak ty kliky se vlastně vysunou. Ale jela jsi někdy v elektromobil? Víš, že to je elektromobil? Teď už to vím. Teď už to víš. Ale nejela jsem. Možná se, nevím, jestli se na mě budeš zlobit, teď udělám něco, co vlastně dělám se všemi svými hosty v elektromobilu. Takže chytrý otázky. Aby, ne, chytrý otázky ne, udělám tohle. Jsi Romane, já to je cyklista. Už ne, už tam není cyklista. Ano, to vím, že to má neuvěřitelný takovýhle tohle zrychlení. To jako člověk zase nevyužije, ne? Takhle. Nebo? Nevyužije. Máš... Tak tohle, takhle vystřelíš někde? Nemáš šanci? No, musím se přiznat, že takhle se střílí často. Vůbec. No, ono ti to nedá. A na těch semaforech, když vedle tebe zastaví nějaké velké BMW a myslíš si, že tě potrestá, jo. Tak jako to mužské, říkám mužské ego, jo, chápu. Je v tomhle jako, že... Že si to dáš. A já jezdím v elektromobilech 3 roky a nikdy mě to ještě nepřestalo bavit. Jako jo, tady ty. Ano. Jo? On to divák nevidí samozřejmě, protože nemá tu. Bavit a balit na to holky. Ne, to ježiš to. No tak ne ty, ale že se to dá. Dá se to. Dá asi. Se to jako takhle. Dá jako, se to. Jako jízdu zpestřit takovýmhle výjezdama. V podstatě jsem nad tím nikdy v životě neuvažoval, protože jsem to nikdy v životě nepotřeboval. Co bylo tvoje první auto? My jsme si s Honzou koupili nějakou úplně starou vojetinu a to byl snad Rapi. Rapi. Honza je herec Jan Teplý, manžel Michaely Badinkové. Možno, nejsme vzatí. Ale a to tenkrát někdo prodával z nějakých 15 tisíc a to jsme si tenkrát koupili ještě to úplně před 20 lety. Pani Badinková si koupila za 15 tisíc euro nový Rapi. Ano, korunek. A to bylo úplně vojetinka od nějakého pána doktora, který to byl v krásném stavu, no tak jsem měl tak jako rok, pak jsme to dali pryč. Ale to jsem ještě snad neřídila. Ale pak jsem si udělala řidičák během DAMu, dělala jsem ho rok, neli víc. Jak to? Až mi přišla, no protože nebyla jsem schopná jezdit na jízdy, že jo. Aha, takže jízdy byly problém, při těch zkouškách. No prostě škola, studium na DAMu, že jo, bordel, takže vždycky už by se zase měla mít jízdu, až mi přišla o nich výzva, že jestli teda si to nedokončím včas, tak mi to propadne a budu si celý řidičák muset platit znovu. Takže pak jsem to jako urychlila a vlastně na mě čekalo první auto Toyota Aygo, který mi chtěli jako půjčit. A tak na mě i počkali, protože je jako fajn, když člověk má teprve čerstvý řidičák a dají vám auto, který vlastně takhle je pojištěný, můžete, nic mě to nestálo, takže to byla taková prvotina. A pak Citroën a Subaru. Citroenka si pamatuju. Ano. Citroenka si pamatuju. Prosím tě, já jsem zastavil z toho důvodu, abychom dodržovali bezpečnost silničního provozu, že já ti budu tady pouštět takové písničky, velice známé, ale budu těch pouštět pospátku, jestli ty jakoby poznáš, co je to za písničku, jo? Ano.
Co to je? To je lidovka? No. Masejko? Ano. Kecáš? No je to. Poslouchej to. To je super. Hele. Macejko, macejko, kako, kako, zahraj mi nacejko, kako, kako, na tu cenku strunu, no, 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 hej, dzunu, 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 no. A proč jsme to sem dali? No proč, protože Miška je z Malacek. Přesně, protože tady v téhle písničce išel Macek do Malacek a Míša Vladínková pochází. A to si dobře vybral, ale to nech, máš bod, nech to, to bejt, se povedlo, nech to bejt. To není jen tak, to nenapadne kohokoliv, jenom víš, no, to prostě chce trošku fištrouna. Miška je z Malaciek, počkej, Malacek nebo Malaciek? Malaciek, ale vyprává se tam po Záhoracku, takže z Malacek se poví. Je, s tím a nářečím, víš? Dobře, a zkus mi něco, jestli tě to nebude nějak jako štvát, říct něco ve vašem nářečí, jo? Já jsem se, ale očkej, aby to mu rozuměli, ale jo, to budou, bude, to budou. Dobré, tak jsem se tam narodila ze Zuzku Norisovou a to je moja taká suputnica. Ona se narodila o 6 hodin skůrej než já. Ona je starší. Ona je starší. To je vidět. To vidět. A ona je 24. januára a já jsem 25. Leden. A ano, můžeš to takhle... Už můžeme mluvit normálně. Dobré. My jsme se teda potkali až asi v 7-8 letech na základce, takže jako to školkový období, to jsme se neznali, ale vlastně jsme chodili celou základku spolu a na všechny balety, drama, maťáky, hudebky, pak nás vzali i na konzervatoř spolu, s kterou jsme byli spolu celou, jsme bydleli spolu v Bratislavě a pak jsme jeli spolu i do Prahy, takže jako Zuzka je takový můj největší partnerský vztah. I jsme si říkali, kdyby jsme našli takový partnery, jak se máme, že by to bylo značka ideál, protože my se že nikdy nepohádali, my jsme byli jako dokonalí. Miško, my žijeme v době, kdy takový coming out může přijít jako kdykoliv. No může, já jsem otevřená, jestli to bude krásný, naplněný, jako proč ne? Hele, já jsem se zastavil. No a teď je. Protože neboj se. To nebylo docela jednoduché, protože tam je to taky jasně rytmický. Tohle já si myslím, že taky dáš, jo? Připravená? Ano. Je to takhle? No, co? Pomáda? Ano. To je jenom zátext. Ale ta linka tam hudební je, to je zvláštní, že to člověk umí i pospátku. A tak se to logicky nějak, viď? No, a ta rytmika asi, je to, nebo... Bylo to podobný. Je to podobný, to zní. Je na jedině ty, jsi říkal, co to tam bylo za text? Je na jedině ty, no jasně. Ano, dobrý, to už má dva body. Já tady těchto dílů točím teď 15. A který ten díl... Tak snaž se být dobrá, jo? Nazbírá, jakoby ne, vyhraje. Nazbírá nejvíc lajků. Ano, ano, pozor. Hele, každý z nás asi někdy spolupracoval nebo spolupracuje s nějakou nadací. Máš někoho zpřízněnýho? Někdo, kdo se stará třeba o malé děti, nebo máš ve svém okolí? Ano, ano, dobré byli dětem. Jak? Dobré víli dětem. Dobré víli dětem, aspoň uděláme reklamu, což můžeme. Tak když to naše video sezbírá nejvíc lajků, tak Hyundai Česká republika, která vlastně podporuje toto video, půjčila auto na to natáčení a moc jim děkujeme, tak dá tomu hostu... Pro tu nadaci. Pro tu nadaci, no pro to konkrétní dítě, takový to... Hrací. Takový to auto, do kterého on si vleze. Jo. Má to normálně, je to věrná kopie Hyundai Nexo, což je vodíkové auto. Může ten rodič to dítě řídit na dálku, ale on si to taky může řídit sám. To je hezký dár. Jo, tak Hyundai věnuje toto auto, které je za několik desítek tisíc, protože to je fakt jako věrná kopie. Takže se děti pohrajou. Dobrý? Takže co? Lajkujte, sdílejte. Jako jo, jako dejte ten odběr, jo, zvoneček, vy to znáte.
My jsme se poznali před 22 lety, ano. Milé děti, to jste, mnozí z vás nebyli ještě na světě. Přišel kluk z Brna. Sondoval je z Brna ve Fiatu Punto. Ano, a sondoval a tak jsme si tak hezky spolu povídali a jak se máme a kdo co má za sebou už a tak a kolik nám je. A dostala jsem ho do úzkých, protože Roman nechtěl typovat, kolik mi je a typoval špatně. Takže mi byla asi třeba 18 a on mi řekl, že jako dobrá 25, že málo to dobře vypadá. Ale od té doby nikdy té doby snad už jsem netypoval jako žinávě. Ale zase musím ti říct, že od té doby ses moc nezměnil. A děkuju. Víš? Takže pořád seš dobře udržovaná 25. Ale ty se vůbec neměníš, ty jsi jeden z mála lidí a mužů, který se teda nemění a klobouk dolů, protože vypadá, že tak úžasně. Tak jako, víš, kolik to stojí prachu, botox, vím, no, face yoga. Furt si na nějaký klinice, no. Furt nějaká klinika, to není jenom tak. No, ale hezky tě udělali, pěkně. Děkuju, pěkně. Ty vlasy možná nastřelený, hezky. Ale já jsem se nenapudroval, já jsem se chtěl napudrovat. Ne, pěkný jsi. Nelesknu se moc? No, nevadí, ne? Nevadí. To tomu odpustíme, ne? Dobře. A nebo ještě trošku možná k té pomádě, že to byla krásná doba. 8x v týdnu jsme to hráli, v týden celý a o víkendu dvojáky. Pro představu, pro diváky, teď se to dělá tak, že každý z muzikálových herců hraje v 5 muzikálech a různě přebíhá. Jo, A tu se to hraje jenom víkend a pak třeba 3 měsíce nic. Ještě pak strašný. Se to zase vrátí, ty si to musíš zase opakovat. Strašně jsou náročný. Zkoušky choreograficky, je to fakt náročný. Takže teď je to trošku. Tohle jsme mohli hrát i pozadu. Ano. Rama lama lama kadingi di dingi dong shuvap shuvari vari yipidi bum bidum cheng cheng chengiri cheng shuvap dip ta dip ta dip du vap a du bidu bugiri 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 shuviru vap shavap shana na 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 yipidi dip ti bum. No jo, dobrý. Jo, ale to já jsem, no, to mám 20 let a to tam je, tak tohle jsou takový ty super blbosti, který člověk pamatuje celý život. Ale pamatovat si, kdy jsme dali brejle, viď? No, to ne. To ne. Ale jdeme dál, mám pro tebe další skladbu. Pěsenku. To je něco tureckýho. Ano. Je to. Je to ten začátek, ano. Je úplně jasný. Protože to je ale jak se jmenuje ta písnička? Tak to ju zpěvá. Ale zpěvá Mirko Žbírka s Ivou Frulingovou. Ale jak se to jmenuje? Můj svět je? Tvůj. Myslím si, že se to takhle asi jmenuje. Svět je můj. Tvůj svět je můj. Možná nechápeš, a tak to má být. Můj svět je tvůj. Tak da na na. Vůli žít. Ty mi chceš říct, že neumíš píseň ze seriálu, ve kterém si excelovala. Tam zůstalo jenom Rama Lama Lama. Rama Lama Lama z pomády tam zůstalo. Ordinace pokračuje na boju. No a počkej, a kolik to je let? Ta se točí 16-17 let. Ty kráso. Já jsem byl na castingu. A? Já jsem byl na castingu, no počkej, já jsem byl na castingu role, kterou hrál Roman Zach potom, to je hlavní, aha, první ordinaci. Je úplně na začátku. Ano, úplně na začátku. Jsem byl na castingu v několika kolech, takže už se jako rozhodovali. Ten výběr byl tam už jako velký. No. Ale nakonec mě potřebovali nevzali. Někoho velkýho. Ale vlastně jak to ten osud vždycky zamíchá, že tehdy to je člověku líto a pak přišlo vyprávění, třeba pro tak mě. Tak to má být, přesně. Takže to je důležitý přijmout věci tak, jak jsou, když je nedokážeme změnit. My s Románkem jsme několik let taky spolu točili v ulici, jo, tam si hral učitele, tělocvikáře, já učitelku i ředitelku a měli jsme spolu techtle i mechtle. No počkej, mechtle úplně ne. Ne? Ne, to byly jenom techtle. Jenom techtle v tom kabinetu, no, a to byly ředitelně takový prstoklady zvonkohry. A ono to fakt nedošlo dál? No, rozhodně to nedošlo hloubš. Ne, jasně. No. Jo, to bylo hezký natáčení. No, jak na to vzpomínáš, jsem na tu ulici? No, na ulici
velice ráda. My jsme tam byli skvělá parta lidí a byl to vlastně takový počin. Já jsem tam byla vlastně úplně od začátku, kdy Dušan Klein dával dokupy ojedinělý projekt vlastně v Čechách, protože najednou udělat nekonečný seriál bylo prostě to prvotina. A on tam dokupy fakt skvělý herce a i celá produkce, a tak jsme byli z toho takový jako vzrušený, jako co to bude, jestli se to dá vůbec rok točit seriál, dva roky. A už říkal, no v Německu je to, když trvá se 28 let, a mi úplně, no tak to není možné. Ale sleduješ to nějak, kolik to máte dílů vlastně Ulice? Myslím, že 4000 něco. To je možný, ale je to taky, jak vlastně od dne, co oni začínali plus minus společně, jako 16-17 let už se to točí a no. Furt se to drží a je to unikátní. No. Proto vlastně si tě Dušan Klein obsadil do svých básníků? Básníci přišli ještě úplně předtím. Cože? Byla mladička, na dámu první ročník a Dušan si mě vybral a až potom vlastně Dušan si takže mě vzal. Takže to bylo naopak. To bylo naopak. Aha. Takže tam jsem byla. Tak to já jsem fakt myslel, že. Ne, tam jsem byla mladinka a vlastně, což je, se málo kdy stává, bylo to tak, že jak jsme dělali Miluji tě, ale, tak tam nás fotil fotograf, který udělal titulku do nějakého magazinu, já už nevím, co to bylo. Miluji tě, ale je představení, ve kterém jsme hráli. Ano, a on to fotil, dal to na titulku, že jako nějaká mladá herečka hraje v tomhle muzikálu. No. A člověk, který dělal casting a hledali tu holku do básníku, tak viděl tu titulku. Vyhledal si mě, ano. Ještě těžce v létě, protože jsem byla někde na prázdninách a vlastně pozvali mě na kamerovky Dušanovi. Chápeš, to přes divadlo, přes titulku, v časopise. Ten osud je úplně super. Osud je úžasný a tak jsem tam viděla všechny ty herečky, ty Lucky Vondráčkovi a ty říkám, bože, na tom castingu. Ano, co já tady dělám. Jako a ono, hele, a ono. Poznali kvalitu za rozumnou cenu. Jasně. Takže on se to byl naopak. Tak to bylo mílý. Takže první byli básníci. A proto možná si tě vybrali do Ulice? A proto určitě Dušan mě obsadil do Ulice. Proto. To je vlastně taková rada pro všechny začínající herce. Ale já to říkám opravdu zodpovědně a ne s humorem. Nepodceňujte jakýkoliv casting, nebo jakékoliv setkání právě. S jakýmkoliv člověkem. Mm. Protože já mám úplně stejnou zkušenost, že tu jsem se potkal jednou s někým, který prostě potom si na mě díky tomu vzpomněl a dal mi nějakou příležitost, krásnou roli a tak dále. Já teďka zajíždím vlastně na naší jako výchozí pozici z důvodu, že si myslím, že by si to možná chtěla vyzkoušet. Ano, chtěla. Jo? Chtěla. Je to jako rozdíl než spalovák? Tak je to čiší. To je takový můj nejvíc jako věm. Nemám s tím problém, takhle. No jako, jsi sebejistá, kolik máš vlastně najeto, nebo kolik tak ročně najezdíš? Hodně. Já jsem mám třeba za sebou rok, kdy jsem točila i na Slovensku během roku, takže jsem za den prostě točila ráno v Praze, pak jsem musela jít až do Šamorína 400 km zpátky, takže pak něco po Praze, takže jsem 900 km během dne najezdila, do toho pracovala, takže ťuk řídím bez neho zatím. No. A jsem takový opatrný řidič. Točím teď Ordinaci, do toho hraju krásným představením. Máme s Michalem Dlouhým scény z manželského života. Bergmana ve Švandově divadle a na Zájezdech to hrajeme. A s Martinem Hoffmanem. Hoffmanem Veselý Velikonoce, který můžete znát i z filmu s Belmondem, no, veselou komedii. A to hrajeme v Palasu v Praze a taky na Zájezdech. A jenom, když jsi udělala paní s kočárkem, nemáš nějaký cukání? Hele, mám. Cukání jsem si řekla, že můžu mít. Já to řeknu, jo, je mi 43, takže to je úplně v pořádku. A jsem si řekla do pěta třeba, že se může rodit tak jako, že i díl, když rodíte si klidně do 50. Ale já jsem tak jako sebe cítila, že 45 ještě se dá, tak uvidíme, jestli se vycukám. To je dobrý, to je hezký, že se tam nebojíš a to. Ty už jsi docukal? Hele, já jsem, si myslím, že jsem docukal, ale Petra se nedocukala. No. Asi, ale... Hele, ty sám se sebou, jak seš to úplně, ty můžeš cukat ještě několik let. Zkusíme tady někde zastavit. Předtím škodovečkou. No, jízda perfektní, jako vyzkoušejte si to, jestli máte možnost, jestli už tam jezdíte, vám to závidím. Elektromobil je fajn. Tak teďka Peťko, to jenom zmáčkneš, tady to, ano. Připravená? Ano.
ten hlas poznáš? Ano, Jožoráš, Elán. Není to Chci kočka, si kočka, ale... Je? Je to Kočka, si kočka? Fakt? Kočka, si kočka. Perfektně urobená. Když jak dál? Jsi krajšia než obloha nočná, než modlitba na kolena. No? Tak si uhodla všechny čtyři. Juhu! Tak Miško. Děkuji ti. Bylo to moc příjemné. Já ti moc děkuji, že jsi udělala čas. A vy, pokud se vám Miška Badinková líbila, což já předpokládám, že ano, můžete lajkovat, sdílet, dát odběr, když to znáte. Protože připomínám, že když budeš nejlepší, nejvíc lajkovaná, tak můžeš to krásné autíčko, malé elektrické Hyundai Nexo věnovat nějakému dítěti nebo nějaké nadaci. Jo? Moc se těším a děkuju. Děkuju, pa. Mua. Čau. Mějte se hezky, ahoj. Tak pa, prosím mě běž. Co? Nebrnuč. Zase se 20 let neuvidíme. Pa.